Rádi bychom vás přivítali na 23. kole. Na 23. kole první B třídy skupiny E mužů mezi Sokolem Nová Ves pod Pleší a SK Petrovice. Pojďme se podívat na sestavu SK Petrovice, tak jak ji připravil trenér Luboš Tember. Číslo 1 Jiří Procházka, 17 Jaroslav Pantá, 10 Martin Kincov, 14 Daniel Hadáček, 7 Štenberg Ondřej, kapitán týmu. S 15 Lukáš Kubíček, 11 Jan Kašpar, 12 Lukáš Sedlák, 6 Aleš Velikán, 20 Václav Čanda, 2 Václav Podlipský. Na střídání pak budou připraveni s 5 Matouš Bílek, 3 Lukáš Stejskal, s 13 Vít Klubek, 9 Jan Dvořák a se 4 Rudolf Wolf. A pojďme na sestavu domácího týmu Sokol Nová Ves pod Pleší, tak jak ji připravil trenér Honza Balík. S číslem 1 Jaroslav Novák, s číslem 3 Filip Onderka, číslo 5 Honza Petrák, kapitán týmu, se 7 Milan Svoboda, 9 Miroslav Durdil, 11 Tomáš Petrák, 12 Pavel Krása, 14 Petrák Adam, 15 Radek Žaloudek, 20 Ondřej Weinlich a 23 Ivo Malina. Na střídání pak budou připraveni Štěpán Petrák s 6, 10 Oborník Petr, 16 Vladislav Petrák, 19 Michal Hel, 21 Jan Cerku, 22 Filip Hájek a ze 24 Benedikt Španěl. Toto utkání bude řídit jako hlavní rozhodčí Karel Nehasil, jeho asistenti pak budou Aleš Suchý a Josef Němeček. Já doufám, že si dnešní zápas užijete.
Všechny blíž a pozvali vás na ocenění hráčů, kteří se významně přispěli k reprezentaci naší vsi. Mezi prvními bych poprosil na hřiště Adama Váňu s Šimonem Přerovským, který reprezentovali klub za výběr OFS Příbram v kategorii U12. S výběrem vyhráli finále Středočeského kraje. Adam Váňa byl vyhrál všem nejlepším hráčem turnaje. Dále bych poprosil Elišku Kardinálovou, která reprezentuje klub za výběr OFS Příbram v kategorii U14 a získala druhé místo ve finále Středočeského kraje. Gratulujeme. A závěrem Rudolfa a Daniela Němcovic, ač starší žáci, již druhým rokem patří k opoře dorostu a momentálně zkouší štěstí v Dukle Praha. Já vám děkuji a pojďte si užít zápas. Yeah.
Ale to tam byl problém, že...
7. minuta utkání, branku domácí, střel hráč číslo 1 Jaroslav Nová, stav utkání 1-0. Mě to zajímá. Každopádně, kdybych to nepřipomněl, tak já to zase opět zapomněl. Jako tak nejlo. No jasně, to je naopak. Nemáš tam zvuk, doufám. Máš? Je to na YouTube. Pak ti pošlu odkaz. Každý den, každý den. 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 Každý den, každý den.
teď budu v lavičku, já teď stavu. Domácí Sokol Nová Ves pod Pleší, střel hráč číslo 20 Ondřej Vajnli, stav utkání 2-0. Come on!
Šel, to byl jen blok. Našel tam ten šlapák, on se nakopil mě. Thank you.
Plácaj. Malina, jo? Čtvrtá minuta utkání, třetí gól Sokolanové Vrsty, pod Plešinský, hráč číslo 20, Ivo Malina. Ta utkání 3. Žlutou kartou byl napomenut hráč SK Petrovic číslo 17 Jaroslav Paták. Thank you.
Počítej to na. Zdravím novoveské ženy, ahoj. Na to bejt takhle vtipný ještě brzo. Báčo, živá? 28. minuta utkání, žlutou kartou tady na tom hráčové, hráčové, si to zkouší číslo 5, já bych odtáhl. A koho to máme dneska udělat? Ty vole, karta.
jedenáctka. Třicátá druhá minuta utkání. Žlutou kartou byl napomenut hráč SK Petrovic číslo 11 Jan Kašpar. A to je to, co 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 je to, co
tady byla ruka a tam jsme byli do sebe z brankáře. Aha, medik. Vai lá, vai lá!
43. minuta utkání, žlutou kartou byl napomenut hráč Nové Vsi pod Kleší, číslo 12, Pavel Krása. Číslo 7, Ondřej Štěnberg. Tak utkání. Bary, Marke. Dozvolili, kolik nastaví? Jedna minuta. Hlavní rozhodčí nastaví jednu minutu. Thank you.
Go!
No, ani to ono, ale do toho. Já nevím, kdo to je.
určitě ne. Podle mě jo. Ale říct si to nemůžu jistě. To není Filip, to je Srb, myslím. Seba? Ne, Srb se jmenuje. Hamza. Jo. Filip sedí na lavičce ještě. Ale koho střílat bude, to nevím. A? 11 červená. 11 je tam. No 17. Já to nepřečtu. Ten. To nevím. To ne je 27 podle mě. No, srb byl do hluště. 21, ale to mi jde dobře. Desátá, osmá minuta utkání, střídání, Sokol Nová Ves Podkleší. Ze hry odchází s 11. Tomáš Petrák, náhradní ho s 21. Jan Srb. Ta slivovice jde.
Divadlo tam. Míro, nesmí, nesmíte! Máme. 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 Má
nádhera, Yeah.
Já taky mám hlavu, tak vůbec to rozhodnete. Sandro, nevíš, kde má Míša? Tam nebylo moc vidět, to je bylo úplně dobrý. Myslím si, že za to tě ségra poděkuje. Tak jsme pozdrali ty přípravy. Rozbíjí se ho. Udělal já ti dám to na kámo. A šláplo i na ten pitlík, mýk. Zároveň v 76. minutě byl podměněn žlutou kartou Sokol Nová Ves Popeší, hra číslo 15, ten věk žaludek. A ještě doplním informace o počtu diváků. Dnešnímu zápasu přihlíží 157 diváků. Děkujeme. Jsi počítal, jo? Všechno. Hoba! Ani nevím, že střílali. Jsi za barem asi. Tak. To už je to. A začíná pršet. Zároveň ještě doplním informace o střídání v 77. minutě, kdy střídala Nová Ves Podkleší. Ze hry odešel s 12. Pavel Krása, nahradil ho s 19. Michal Held. Počíná kapat. Zažilil. Odváž. Dám 17 zlů. Hosté dostali červenou.
Adame, hoce dostali červenou. To by blázni, nezpostí. 79. minuta utkání, střídání Jirka Petrovic, ze hry odešel ze 17. Jaroslav Paták, nahradil ho s 9. Jan Dvořák. Doufejme. Před 5 lety. Oh,
tom stání. Pátý gol za nové zkušení. Třetí hráč číslo 20 Ondřej Vajnlej a hezký hat-trick. Gratulujem. Já tam budu mít děti ještě tyhle 7 let, ty vole. Ondro! Filip Hájek. Šestá minuta utkání, střídání Sokolu Nová Ves Podkleší. Ze hry odstoupil s 20. Ondřej Vajnlej, nahradil ho s 22. Filip Hájek. Thank you.
takhle se počkáme. Ale co bude? Tak jo, ale co bude? Marťa! Ancho! Hlavní rozhodčí Karel Nehačel ukončil 23. kolo mezi Sokolem Nováves, mezi Sokolem Nováves, Topleší, ASK, Petrovice, ve stavu 5-1. Bajku, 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 b